Pojď! Pojď! Záber! Ostra! Tahej, pojď! Tahej! Dobré! Pojď, šlapej! Jeď! Pojď! Zvoní. Dobře, pojď! Dobře. Taky na té figurině. A nepůjď, a pojď. Nešetři to! A zaber, pojď už! Daj! Pojď! Dobře, Teď jedeš. Pojď ještě. Pojď! Toč! Dobré. A natáhni krok, natáhni. Ještě půlka, pojď. Pojď. Dobré, ještě kousek. Pojď. Dobrý, pojď. Pojď. Pojď, dobře jdeš, drž tempo, drž. Pojď, Zaber, pojď! Pojď do značky a polož! Jedě! Dávej, pojď! Pojď, Zaber! Pojď a finišuješ. Pojď do toho cíle, pojď! Šlapni do toho, pojď! Pojď, Zaber, poslední metry, pojď!